Lilia, plachý květ. V Ionii je magie vetkaná do země. Lesy se živoucně rozprostírají a stromy, které na sobě nesou stopy zázraků duchovní říše, se často chlubí stejným počtem barev jako listu. Existuje však jeden les na ukrytém místě, který přitahuje jiný druh magie. Zahrada se stromem ve svém srdci, který ve svých květech hromadí sny lidstva. Strom snění vyrostl ze semínka vrby bohů, která se tyčila nad prastarým hájem Omikajalan. Toto semínko, uvolněné, když byla vrba bohů tragicky pokácena, se zakořenilo na místě, které později začalo být známé jako zahrada zapomnění. O strom snění se staral otec zeleně Ivern, stejně jako o řadu potomků Omikajalanu. A tak vyrostl a šířil kouzlo lidských tužeb pokaždé, když rozkvetla jeho sny obtěžkaná poupata. Lilia se narodila, když se jeden z vlastních snů stromu zachytil v poupěti, které padlo na zem dřív, než stihlo rozkvést. Něco takového se ještě nikdy předtím nestalo. Lilia vyrostla v rozpačitou srnu s květovým poupatem na hlavě a jedinou společností dělal její mateří strom a sny, které každou noc vplouvaly do zahrady. Lilia pomáhala s péčí o poupata a díky nim se toho o listu hodně dozvěděla. Lidé a místa, jejíž náznaky spatřila, ji uchvátili a tak každý bdělý okamžik strávila tím, že prožívala vír emocí a tužeb, které smrtelníci mohli vidět jen tehdy, když zavřeli oči. Během péče o sny Lilii záleželo i na snících. Každého z nich se naučila považovat za nového přítele a nechtěla nic jiného, než jednou pozdravit lidi, kteří si dokázali vysnít takové divy. Lilia to chtěla tak moc, až se její vlastní touhy nakonec nahromadily v jednom poupěti na stromě. Jenže když se Lilia s lidmi konečně setkala, nebylo to jako vzpomínka na povědomý sen. Bylo to spíš jako probuzení. Ve světě mimo Lilien les se něco dělo. V zemi zuřila válka a časem se do zahrady začalo dostávat čím dál méně snů. Sám strom onemocněl a nakazil se suky, svíjejícími se uzly na kmeni, ze kterých vytékala temnota. Lilia se snažila, seč mohla, aby opečovávala svůj mateří strom a sny, které zůstávaly v poupatech, ale zanedlouho začala být zahrada tak slabá, až do ní začalo prosakovat násilí ze světa. Jedné noci do lesa vstoupili válečníci a jednu osamělou postavu pronásledovali až ke stromu snění. Stačilo jediné seknutí zbloudilé čepele a větev s Liliiným neuskutečněným snem žuchla na zem. Lilia začala panikařit a všechny je uspala. Rozdíl mezi smrtelníky, o kterých si myslela, že je zná, a těmi, které našla, ji šokoval. Tolik se báli, víc zauzlovaní než jiskřiví, byli jako suky. Ale zatímco válečníci spali a Lilia plakala, z osamělé postavy, kterou ti ostatní pronásledovali, se vynořil sen. Chabě připlul ke zlomené větvi na zemi a přesunul se do jejího poupěte. Lilia ji zvedla, ten sen cítila. Zatímco na něj šeptala a utišovala ho, zářil čím dál jasněji. A ona také. Poupě na její hlavě se rozvinulo a kolem začala vířit magie jako třpitivý pyl. Lilia, ohromená možnostmi a úžasem, v tom okamžiku sama rozkvétala. Dokud nekýchla a neposlala spirálu magie do okolního lesa. Lidé se jeden po druhém probouzeli, neschopni si vzpomenout, co je přivedlo do lesa ani co předtím dělali. Plaché srny za stromem si každý z nich nevšiml. Lilia s úlevou sledovala,
jak lidé odcházejí a stále viděla jen zmatené uzly. Nyní však věděla, že pod tím vším je pořád ještě jiskra. A jestli jejich sny nebudou chodit ke stromu, bude muset ona dovést strom k nim. Lila sebrala svou větev a vstoupila do světa lidí. Do světa, který chtěla vždycky poznat, ale který nyní děsil víc než cokoliv jiného. Tolik se vymykal jejímu dosavadnímu chápání. Lilia se schovává těsně mimo zraky ostatních a nyní pomáhá snům lidí na svět, nebo ti přitahují záblesky toho, kým by mohli být, a také tím, co může být lapeno pod jejich úzly. Tím, že lidem pomáhá uskutečňovat jejich nejtajnější přání, si Lilia plní to své. Poupě na její hlavě kvete, když má srna radost. Přesto, že se na Ionii opět žene temnota, je to pouhá maska a pod ní leží povědomá jiskra naděje. Pouze tím, že Lilia najde odvahu vkročit do světa a překonat sama sebe, může rozplést jeho suky.